Sestry noci nebo také čarodějnice z Datomiru disponovaly neuvěřitelnou mocí, kterou mnozí považovali za kouzla, ale co to ve skutečnosti byla magie sester noci a jak fungovala? Popravdě, za magií sester noci se neskrývalo nic jiného než samotná temná strana síly ve své nejprimitivnější podobě. Díky jejímu spojení s různými lektvary a dalšími rituály byla pokřivena k nepoznání a dovolovala využití, které udivovalo nejednoho Jedáje nebo sithského lorda. Není se proto čemu divit, že oba řády své studenty před Datomirem velmi razantně varovali. Všechna její tajemství byla odhalena pouze nejvyšší z čarodějnic, takzvané matce. Ta tak dokázala udělat z netrénovaného během okamžiku skvělého zabijáka se silou 20 mužů, probudit armádu mrtvých a nebo dokonce uniknout smrti, alespoň té fyzické. Vše má ale svou cenu a velmi často se platí krví. Kouzla sester noci jsou úzce vázaná na planetu Datomir. Těžko říct, jestli je možné rituály provádět i na jiné planetě, ale osobně o tom dost pochybuji. Datomir je skrz naskrz protknutý temnotou, které sestry při svých čarách využívají. Různé rybníčky, studny a další vodní zdroje jsou nepostradatelným zdrojem při vykonávání rituálů. A to právě z důvodu, že jsou plné temnoty. Moje teorie zní, že díky temnotě Datomiru se sestry noci naučily velmi záhy využívat primitivní temnou stranu síly. Přitom nějakým způsobem přišli na to, jak zachovat své duše, i když příšerně pokřivené naživu, a tím mohli de facto pomáhat dalším generacím ještě více ohýbat temnou stranu k obrazu svému. A jak tedy funguje? No v podstatě stejně jako síla, jenže na mnohem brutálnější a primitivnější úrovni. Místo chvilkového ovládání mysli vyrazí magie původní osobnost pryč a až v posledních momentech života se vrátí k původnímu stavu. Mrtvá těla jen tak neoživnou, ale jsou jako loutky ovládané duchy mrtvých sester. A jiné kouzlová zase dočasně skryje před zraky nepřátel tím, že z vás udělá stín. Jedná se tak rozhodně o velmi účinnou formu využívání síly, ale chybí preciznost a elegance. A stejně tak selhává i v přímé konfrontaci se skutečnými mistry světlé i temné strany síly. A co vy jste fanoušky magie sester noci? A chtěl byste také vidět jiné použití síly, než jakým ji používají Jediové nebo Sithové? Napište mi to prosím do komentářů. A to už je z dnešního videa vše. Já doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, po případě odběr. A pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí, klikněte na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj holokron a vy víte zase něco víc. She is one of us. Take her to the village.